Čau, tady Čidák. A jenom bych dneska chtěl oznámit, že dnešní stream, ta druhá část toho stavění toho věznice do toho filmu, jako byl včera, bude od 19.00. Zítra by měl být stream z Fortniteu a dneska očekávajte ještě video tady s Nikem, taky z Fortniteu. Takže to je zatím vše a čau.